Yeah, cokoliv uděláme špatně, já nevím, kde se stala chyba. Někdy si připadám na ně jako bez vody ryba. Prostě celý můj život je jedna velká chyba. Já chci to všechno napravit, no co jiného mi zbývá. Na cokoliv šáhnu, to se hnedka zboří. Když kolem něčeho projdu, tak to hnedka hoří. Šáhne na to někdo jiný a pořád to stojí. Proč se to děje jenom mě, to jen sám Pán Bůh ví. Cokoliv udělám, je jenom špatně. Prostě jak jsem řekl, psychicky jsem z toho na dně. Bože, proč se to stává jenom mě? Když se někam přihlásím, tak mě hnedka pošlu do... Možná proto, že vidí, že jsem žamlavý, nebo možná proto, že jsem cigán a že jsem jiný. Yeah. Hodiny tikají, telefon zvoní, co je za špatně, mě z toho asi trefí, nechápu proč. Zrovna já, už je mi to jedno, teď jdu do studia, dám nějaký freestyle, vypnu tu hlavu, zhodím to břemeno, tu těžkou kladu, píšu si texty, mám na to hlavu, tímhle si já vždycky zlepším náladu. Prostě hudba, moje srdce, můj život, nejlepší je starostí jen tak nechat plynout a za hlavu je všechny hodit, prostě strach a stres. Ze sebe vypotit moje tělo, moje duše, moje srdce, můj rým. I když je to vím, že se hudbou já neuživím.